Gangnam Style. Gangnam Style. To bude vaše první aplikace a vy budete mít připravený na stavbě materiály, tak po domluvě pár dní předem chlapi můžou k vám na stavbu přijet a můžou s váma ty dekory začít. Jsou dekory, které jsou jednoduché, jako ty cihličky například, jsou potom dekory, které jsou složitější, jako třeba to dřevo, a tam potom nemusí být od věci, aby oni s váma tu aplikaci začali, abyste si dosahali z voskovaného papíru, které jsou opatřené samolepícím lepidlem. Sundáte krycí folii. Já mezi tím, než kolega to odstraní, budu říkat, že ty šablony se dodávají po 15 kusech, ta šablona má 0,8 metrů čtverečního. Navazují na sebe. Jo, tady se můžete podívat, že vlastně šířka té šablony v tomto místě je poloviční než v té běžné spáry z jednoduchého důvodu, že vlastně tam, když přiložíte další šablonu, tak aby vám to navazovalo, aby ta spára byla stejná. V případě těchto cihliček je to velmi jednoduchý, protože ten vzor je geometrický, že pořád se opakuje dokola. V případě, že byste chtěli použít šablonu, která imituje ten přírodní kámen, je potřeba uvážit tu věc, že vlastně ten dekor se na té šabloně opakuje. A že v případě, že kdybyste měli větší plochy, nebo třeba na soklu a podobně, to nevadí, tam je to úplně bez problému, ale kdybyste dělali větší souvislé plochy, tak tam bude vidět to kašírování z toho důvodu, že se vám vlastně bude opakovat. Vede vás ta šablona, ustavuje se prostě na tloušťku té šablony, což potom ve výsledku dává zhruba milimetr tloušťky. To je třeba jedna z odpovědí, když se lidi ptají na difuzi, tak samozřejmě i když je to akrylátová lamítka, tak té tloušťce 1 mm má, řekněme třeba, já nevím, 2/3 nebo menší difuzi, nebo poloviční difuzi než dvojka, takhle například. Platí to, že jaký vzor na tom vyrobíte, ukážeme si, jakými způsoby, dá se i jinými, jo, dáme si v podstatě takovou inspiraci. Vyrobíte, tak takový je v pořádku. Jo, není tam žádný předepsaný vzor a záleží na tom, jak to bude vypadat, jenom tím, čím to budete strukturovat. Když by navrhovali té ploše, aby nám nebyly vidět ty tahy. No právě čím jsou tam víc ty tahy vidět, tím to lepší. No? Tím, jak ta struktura vypadá. Právě, že jako ono to záleží hrozně na tom. My si ukážeme zapravení úplně nedušně. Co je akorát podstatné říct, ale asi to dává logiku, musí se odstranit za mokra. Čím dřív, tím líp, no. Ve chvíli, kdy vám tam zasne, je to plastovitá mítka, takže když vám tam zasne, tak se vám tam přilepí. Není to ani, že byste to pak nějak vytrhali. A můžete se podívat zblízka, ten dekor takhle jednoduše je hotový. Záleží jenom čistě na vás, jestli šedou, bežovou. Prosím? To je CT16, nebo CT16 je to základní náklad podmínky. Ale to vlastně jakoby, není to, jak třeba má konkurence jako vodičku, podobnítky nějaké vodičkové, je to prostě je to barva a písem. Adren dá se to dělat pastovým ladítkem, čímkoliv si vzpomenete. Když potom ještě zůstanou to rozvršení plochy, není samozřejmě problém dělat třeba předměty na těch rovných. No, třeba.
Chtěl se podívat na ty rozdíly struktura. Píše se od 4 do 7% vody. V reálu to znamená, že do toho kýble na stavbě nalijete skoro až litr vody v případě, že potřebujete. Na Slovensku a tam taky říkali, že stříkání používat zase si vyzkoušíte, jak vám jde tlak. Stříkání podobné materiály Jo, takže vidíte, že to mléčný jako klasický mozaiky zmizí a že vlastně ta disperze se vpije do té struktury.
vlastně vidíte rozdíl mezi tím ručním nanášením, které jsme dělali na začátku, a stříkáním. Zase je to jenom o tom, kdo preferuje repí. CT720, to je omítka, ze které vytvoříme tu strukturu. Budete potřebovat šablonu, tentokrát jiného typu, než je ta jednorázová šablona, vlastně, se kterou se pracuje na cihličkách. Tady je otisk, tady není krytí. Budete potřebovat separační olej a budete potřebovat nátěr, kterým se potom následně ošetří povrch toho dřeva. Stojí za to, poprosím Fabi, abychom s tím rozmíchali, procent to úplně normálně jako s minerální omítkou. Tady zajistilo stejné množství omítky vlastně v celé ploše, tím, že na tu desítku zubovou stěrku potom zahlazení to dostáváte tam, kde byste měli optimálně vidět kolem těch 3 mm tloušťky, což je optimální na to, aby se tam potom obtiskla dostatečně ta šablona do plné hloubky. Takže než to srovná, já zkusím ten kompresor. To vypadá, že je to stříkání, si nakonec ukážeme. Teď už máte ten podklad takhle připravený, dorovnaný v té tloušťce, je chvíle na to trošku rozměřit pomocí brnkací šňůry úplně jednoduše po těch 20 cm, tam, kde chcete vlastně mít ty prkna. Na začátku je asi rozumnější si ty spáry rozbrnknout jich víc, potom když to třeba děláte častěji, tak už vám vlastně stačí si asi udělat jednu a potom jet podle ní dál. To je sem. Tady je vlastně připravený ten separační olej. To je tento CT722. Co je podstatné používat